David Javorský. Davide, vítáme tě, dobré ráno. Dobré ráno. David Javorský, dřevostavitel, majitel společnosti Nema dřevostavby, společnosti Tabor, zastánce a propagátor moderního bydlení v domech ze dřeva. Pojďme se dnes dozvědět praktické informace o tom, jak se opravdu bydlí v dřevostavbě, jaké radosti i starosti vás můžou potkat. Tento podcast nebude rozhodně reklamou a nebude dřevostavbám nijak blahořečit. Tedy bezdůvodně samozřejmě. Bude to rozhovor naprosto otevřený, který by vám měl reálně pomoci rozkrýt problematiku a poradit, pokud o dřevostavbě uvažujete nebo vás téma jen zajímá. Zjistíte dnes například, kolik dřevostavba stojí. Davide, tak jak začít? Kam se to dřevostavebnictví posunulo za těch několik dekád? Posunulo se určitě hodně dopředu. Spoustu lidí zná z minulosti okály, které se tady stavěly ještě za dob socialismu. Od té doby dřevostavby ušly opravdu veliký kus cesty, a to v mnoha ohledech. V první řadě je to o používaných materiálech, o tom, jakým způsobem se vůbec díváme na dřevostavby, na jejich fungování, jak vnímáme dřevostavby vůbec jako stavební systém, jak jsou dřevostavby dneska navrhované, že to není jenom nějaká vymyšlená skladba konstrukce nebo stěny na bázi dřeva, ale mohou to být dřevostavby, které opravdu obsahují velké množství dřeva a velký podíl dřevních hmot. Dneska v České republice tvoří dřevostavby v rodinném bydlení přibližně nějakých 15% celkové výstavby. Většinu zbylou tvoří většinou nějaké zděné nebo betonové stavby. To znamená, že ten podíl dřevostaveb na bytové výstavbě za posledních 10 let stoupl přibližně asi o 12%. Pro porovnání například v Rakousku, v Německu ty poměry jsou ještě mnohem vyšší, takže určitě dřevostavby, kromě toho, že ušly velký kus cesty, mají i obrovský potenciál do budoucna, protože přináší pro své majitele, stavebníky mnoho výhod. Je tam spoustu plusů týkající se rychlosti výstavby, týkající se energetické náročnosti a dalších parametrů, které určitě budoucí majitele ocení. Mm-hmm. Čím to je, že se u nás staví méně dřevostaveb než například v tom Rakousku? Určitě je to dané nějakým způsobem historicky tím, že tady obecně stavby ze dřeva pro bydlení nebyly nikdy moc zakořeněné. Je to určitě dané tím, že je tady zažitá ta klasická stavařina, co se týče stavění z cihel, tím, že spoustu lidí v minulosti bylo zvyklých stavět domy své pomocí, což třeba v západních zemích taky není úplně běžné. A to pořád nějakým způsobem přetrvává. Pořád je spoustu lidí, kteří si myslí, že si zděný dům postaví levněji sami, než dřevostavbu, kterou většinou dodává alespoň z části nějaká firma. Ono to není už v dnešní době úplně pravda, protože dneska ta svépomocná výstavba úplně moc nešetří, jednak samozřejmě lidi nemají tolik času jako dřív, jsou specializovaní ve svém zaměstnání a na to bydlení většinou i poměrně dost chvátají, i z důvodu třeba toho, že většina rodinných domů se tady staví s hypotékama a ten hypoteční úvěr je potřeba vyčerpat do nějakého určitého času. Takže ve výsledku vlastně zjistí, že dřevostavba a zděná stavba cenově vychází velmi podobně a že vlastně ani ta úspora finanční nedokáže vynahradit třeba tu úsporu časovou, kterou ta dřevostavba jednoznačně přináší. Mm-hmm. A to, aby se stavilo víc dřevostaveb, je určitě o osvětě, o typu zákazníků. Dneska o dřevostavbách se pořád čím dál víc mluví, lidé získávají mnohem více informací a jsou určitě v tom úboru mnohem znalejší. Pokud budu třeba srovnávat informace, které po nás požadují zákazníci nyní, třeba na veletrzích, a které požadovali třeba před 5 lety, tak jsou ty informace úplně diametrálně odlišné. Dneska už za náma chodí lidé, kteří jsou informovaní o tom, jak dřevostavba funguje,
vědí, že chtějí dřevostavbu a ptají se už na konkrétní věci. A už to nejsou otázky typu hoří dřevostavba, komentáře typu cihla je cihla a podobně. A je to určitě spojené s tím, že tady opravdu probíhá osvěta a lidé se o dřevostavbě více a více zajímají. Když, dejme tomu, chci stavět, mám pozemek, rodiče mi říkají, postav si zděný dům, je to tradiční, je to tak, jak to má být, ale já jsem člověk moderní a o dřevostavě uvažuji, ale potřebuji nějaké argumenty. Nějaký argument či argumenty k tomu, abych o dřevostavbě vůbec uvažoval. Oč je ta dřevostavba za tebe lepší? Nebo v čem, proč bych si tu dřevostavbu vlastně měl vybrat? Dřevostavba určitě je lepší než třeba klasická zděná stavba v mnoha ohledech. Jednak skladba bodové stěny jako taková je složená z několika vrstev a z několika druhů materiálů, kde každý plní svoji funkci. Je tam dřevo, které plní nosnou konstrukci, pak tam jsou tepelné izolace, které plní vlastně funkci izolační jak v létě, tak v zimě. Pak tam jsou nějaké různé další vrstvy, jako jsou vnitřní povrchy, venkovní povrchy, které také vlastně v té skladbě plní svoji funkci. Zatímco u cihly se spojují dvě vlastně hlavní funkce, to je tepelně izolační a nosná do jedné. A proto v dnešní době cihelné stavby většinou mývají silnější stěny, bývají vlastně díky tomu, že potřebujeme do té cihly dostat lepší tepelně izolační parametry, tak ty stěny bývají i silnější. A v tom je vlastně jejich základní nevýhoda. Zatímco dřevostavba, tím, že celý proces té výstavby je suchý, je poměrně rychlý, konstrukce stěny je výrazně užší než u zděné stavby, tak nám přináší to, že ve výsledku je levnější než zděná stavba. Protože stavíme rychleji, to znamená, kratší dobu platíme nájem nebo úroky z hypotéky, máme tenčí stěnu, to znamená, využíváme na stejné zastavené ploše více vnitřního obytného prostoru a zároveň nám správně složená konstrukce dřevostavby nebo skladba obvodové stěny plní jak izolační funkci v létě, kdy nám nepouští teplo dovnitř, a zároveň výborně plní tepelně izolační funkci v zimě, kdy vlastně nepouští teplo zevnitř ven. To znamená, že to jedno hledisko může být takto technické nebo konstrukční, a další hledisko může být i takové, že se musíme vůbec podívat na to, jakým způsobem tu stavbu chceme stavět. Jak moc chceme být účastní té celé výstavby, jak moc velký servis požadujeme od firmy, která nám tu dřevostavbu bude dodávat, kolik různých subjektů do té stavby chceme zapojit. Protože klasické firmy, které se zabývají zděnou výstavbou, většinou řeší jenom tu svoji část realizace. Zatímco firmy, které dodávají dřevostavby, jsou v dnešní době zvyklé, a je to i trend, dodávat stavby na klíč, a to ze vším všudy od projektové dokumentace přes vyřízení stavebního povolení po samotnou výstavbu a kolaudaci. Takže i to je určitě aspekt, podle čeho se řídit a podle čeho vybírat, jakou konstrukci domů vlastně zvolíme. Díky. Co ťukači na zeď? Vím, že když jsem byl kdysi, už je to taky pár let zpátky, se podívat, co je to vlastně dřevostavba. Já jsem si to vyzkoušel, zvažoval jsem stavbu domu. Tradiční dům člověk zná. Ten dřevěný je takový trošku mlze pro nás běžné smrtelníky, neznalé problematiky. A vím, že jsem si zkusil na tu zeď zaťukat, tam v podstatě nic, když jsem zabouchal, tak už to trošku znát bylo. Když jsem si zadupal v patře tehdy, je to 20 let zpátky, tak se mi zdálo, že to není prostě ta tradiční zděná stavba. Je to dneska jiný pro tyhle ty ťukače a dupače a poznám to dneska vlastně vůbec něčím, že jde o dřevostavbu? Samozřejmě to vždycky odlišné od té zděné stavby je. Nicméně ta odlišnost nemusí být nutně negativní, tak jak to vlastně zmiňuješ ty. Ono za těch posledních 20 let ty dřevostavby opravdu ušly velký kus cesty a my dneska vlastně všechny konstrukce, které v dřevostavbě používáme, nebo aspoň většina teda firem, které ty dřevostavby staví opravdu na nějaké úrovni požadované, tak používají vlastně
certifikované skladby. To znamená, my u té skladby posuzujeme jednak tu odolnost vůči letnímu horku a zimnímu chladu, ale posuzujeme i odolnost akustickou a posuzujeme i odolnost požární. To znamená, tam, kde před 20 lety se dělaly nějaké skladby, které se někde nějakým způsobem převzaly většinou a na vnitřní stěně se používal klasický sárokarton, to znamená sárokartonová deska, tak dneska ty skladby jsou certifikované, většinou se používá sárovláknitá deska, například Fermacell nebo Rigidur. To znamená deska velmi pevná, velmi tvrdá a velmi dobře akusticky odolná. A stejně tak se vlastně řeší stropy mezi podlažími, kdy skladby těch konstrukcí bývají takové, aby co nejvíce odlučnily vlastně hluk mezi podlažími. Typicky v rodinném domě mezi dětskými pokoji a obývacím pokojem přízemí. Další věc, kterou vlastně v dřevostavbě umíme velmi dobře řešit, jsou různé akustické, mezipokojové a mezibytové stěny, které dneska při opravdu minimální tloušťce dokáží odizolovat hluk mnohem lépe než zděné stěny. Jsou to věci, které jsou jednak měřené, jednak výpočtové, to znamená ověřené na faktech a je opravdu možné se na dřevostavbu v tomto směru spolehnout. Proto i dneska je trend mnoha například developerů nebo investorů stavět různé apartmánové dvojdomy, trojdomy, čtyřdomy nebo i bytové domy v dřevostavbě nebo minimálně zvažovat formu výstavby pomocí dřevostavby, protože vědí, že tyto aspekty vlastně může mít dřevostavba buď minimálně shodné jako stavba zděná, anebo lepší. A pak se dívá na to druhé hledisko, což je vlastně ta rychlost výstavby a celkově ekonomika výstavby. Zmiňoval si požár. Požár, oheň, dřevo. Když to spojím dohromady, tak je z toho pěkný táborák samozřejmě. Ale je mi naprosto jasný, že otázky tohoto typu na tvojí a další dřevostavitelů hlavu padají téměř denně. Jak to je teda opravdu s tím požárem, když ti ten dům začne hořet? Asi všichni víme, jak to vypadá, když hoří tradiční stavba, začne to vnitřkem střechu a tak dále. Ty stěny jsou většinou ohřelé, je to ruina, i ta zděná. Jak je to s tou dřevostavbou v porovnání se zděnou stavbou? Je to vlastně velmi podobné. Všechny stavby u nás, vlastně i v Evropě, nebo možná i na celém světě, se řídí nějakými danými, většinou místními předpisy a požadavky na požární odolnost staveb. To znamená, každá stavba musí mít jasně danou požární odolnost, co se týče doby, po kterou ta stavba vlastně musí zachovat svoji stabilitu. To znamená, je to stejné u zděných staveb, tak u dřevostaveb. My u dřevostaveb vlastně děláme požární testy, děláme zkoušky, skladby jsou certifikované, to znamená, každá skladba má předem danou požární odolnost. A je to jiná odolnost u stropů, u střechy, u obodových stěn a jiná odolnost je tam, nebo jiné požadavky tam jsou u rodinných domů, bytových domů a podobně. To znamená, že šíření toho požáru většinou v těch stavbách je úplně stejné, jak je to stavba zděná nebo dřevěná. Většinou to chytne od něčeho v interiéru, což je většinou chyba na straně uživatele. A pak se ten požár šíří v tom interiérovém vybavení. To znamená, možnost, jakým způsobem uniknout, že řešíme únik z té dřevostavby hořící nebo z toho domu hořícího, je stejný u stavby dřevěné jako u stavby zděné. Samozřejmě doporučujeme všem zákazníkům a měli by to doporučovat všichni, kteří se zabývají bytovou výstavbou rodinných domů, zejména projektanti, doporučujeme ochranu proti požáru různými hlásiči, tím, že dům musí být vybavený hasicím přístrojem a podobně, což už i dneska je standard a je to v požadavcích požárních předpisů. Takže jenom abych to shrnul, co se týče požáru, tak dřevostavba a zděná stavba jsou prakticky totožné. Další otázka je, když jsem se před časem bavil s Tomášem Nemravou z Nemy, tak mi, a ptal jsem se ho třeba na pevnost právě těch stěn, a tak mi říkal, Roberte, podívej se, já si klidně vezmu velkou palici, vezmu naší stěnu tradiční a postavím tě před tu klasickou, nebo se může měnit, protože je silnější, a bude do toho bušit tak dlouho a to naše dřevostavní vydrží daleko déle. Je to pravda? Je to určitě pravda, protože
Tím, jak jsem mluvil o požadavcích na tepelně izolační vlastnosti dřevěných staveb, tak dnešní cihly, které jsou pálené z hlíny cihlářské, tak jsou velmi křehké. To znamená, pokud do toho budu mlátit palicí, tak dřevostavba určitě, nebo určitě difuzně otevřená dřevostavba, určitě vydrží mnohem déle než zděná stavba. Protože používáme, jak jsem říkal, pevné sádrovláky té farmacové desky, používáme jako parobrzné vrstvy OSB desky a to palicí prostě rozmlátit úplně jednoduše nelze. Takže z pohledu pevnosti je ta stavba určitě lepší a proto je možné realizovat i různě náročné stavby, je na to možné použít různé typy stěn, různé typy konstrukcí, ty dřevostavby nebo dřevo obecně má téměř neomezené možnosti a proto formy dřevostavby dokážeme stavět opravdu domy, které bychom si třeba říkali nepředstavili, že je možné ze dřeva postavit. Když budu velmi citlivý na ekologii, tak je mi jasné, že to bude voda na tvůj mlín. Jak je to tedy s pálením cihel, tradiční stavbou a s stavbou dřevostaveb? Vím, že tam budete mít určitě víc plusů, tak kdybys nám tohle téma trošku rozkryl. Tak primárně dřevo je obnovitelný zdroj. Velmi dobře obnovitelný. Pořád v České republice i přes aktuální těžbu je větší přírůstek roční dřeva, než se ho vytěží. Takže to je úplně základní věc. Další věcí je potom, jaké vůbec použijeme dřevostavby materiály. My máme možnost jít, řeknu takovou tou tradičnější, možná dneska už ustupující, formou výstavby, kdy používáme minerální nebo skelnou izolaci, používáme na zateplení minerální vatu nebo polystyren, což jsou takové ty tradiční materiály. Nicméně to třeba z mého pohledu není ta dřevostavba v tom pravém slova smyslu. Za mě by dřevostavba, aby byla opravdu ekologická a aby jsme využívali obnovitelných zdrojů, měla obsahovat co nejvíce materiálu na bázi dřeva. To znamená, dokážeme vyměňovat polystyren a minerální vatu dřevovláknitými izolacemi. Dokážeme vnitřní zateplení vlastně v dřevostavbě, v nutné konstrukci vyměnit za dřevovláknitou izolaci. Pak se dostáváme k tomu, že ta obvodová skena je opravdu z většiny tvořená dřevem, a tím, že to dřevo, jak jsem říkal, je obnovitelný materiál, tak vlastně dokážeme velmi dobře pracovat i vlastně s tou ekologičností dřevostaveb. U zděných staveb samozřejmě je to úplně co jiného. Musíme natěžit velké množství hlíny, abychom z toho vypálili cihly a ta obnovitelnost tam úplně není. Vlastně téměř vůbec. Tak v tom je asi zásadní rozdíl. Asi je to zpracování té cihly a to pálení, ta energetická náročnost bude asi smrtící pro nás. Určitě je ta výroba mnohem více energeticky náročná, pokud bychom se podívali třeba na uhlíkovou stopu a dneska ty výzkumy na to jsou a je to běžně dohledatelné, jako uhlíkovou stopu zanechá zděná stavba, jako uhlíkovou stopu zanechá dřevostavba zateplená polystyrenem a jako uhlíkovou stopu třeba zanechá dřevostavba, kde je použito většinu materiálu na bázi dřeva, tak samozřejmě ta dřevostavba, kde toho dřeva je většina, má mnohem menší uhlíkovou stopu, tím pádem negativní vliv na životní prostředí. Dobře, uvažuju, mám teda ten pozemek, uvažuju, jestli cihla nebo dřevostavba. Mám děti, tudíž předpokládám, že ty děti možná v tom mém domě jednou by také chtěly žít, anebo ho chci po x desítkách let třeba prodat, přestěhovat se jinam. Jak je to s trvanlivostí, reálnou trvanlivostí dřevostaveb právě třeba vůči té cihle? Mám se něčeho bát? Musím něco dodržovat? Určitě bych se v dnešní době bál mnohem méně, než třeba kdybych byl zákazník před 20 lety. Protože tím, že dneska opravdu výroba dřevostaveb a mnoho firm to takým způsobem vlastně i dělá, že se vyrábí formou panelové prefabrikace, to znamená výroba probíhá v hale pod vlastně řízeným procesem kontroly kvality a stavba se vlastně na pozemku jenom montuje, tak ty dřevostavby jsou opravdu postavené dneska velmi kvalitně. To znamená, že reálná životnost dřevostaveb se může pohybovat opravdu na úrovni zděných staveb, možná i více. Ono je těžké hovořit o životnosti jako takové. Ta životnost se většinou uvádí výrazně nižší, než je reálná,
a může být třeba kolem 50 let. On je potom mnohem větší jakoby problém v tom, že ta stavba nebo ten dům zastarává morálně. To znamená, přicházejí na řadu různé rekonstrukce, jak vnitřního vybavení, tak technologií, střešní krytiny, výměna okén a tak dál. Takže mnohdy opravdu, pokud děláme rekonstrukci obsáhlejší, tak ten dům musíme vlastně celý, dá se říct, odstrojit a znovu uvést do toho obyvatelného stavu, který nějakým způsobem odpovídá té aktuální době. Což u dřevostavby bude mnohem jednodušší, protože pokud budeme chtít odstranit obklady, sundáme celé sádro vláknité desky, obložíme to novými deskami a vlastně v rámci suchého procesu tu stavbu jsme schopni bez problémů zrekonstruovat. Ale ta nosná konstrukce jako taková, pokud je vyrobená kvalitně, což je úplný základ, tak určitě tu životnost mít bude a můžeme počítat s tím, že tu stavbu bez problémů prodáme, nebo že ji budou moct využívat i naše děti. Pokud samozřejmě ty děti budou mít zájem tu stavbu využívat. Protože jak se mění životní styl, mění se trendy, tak je otázka, jestli takto více generačně vůbec do budoucna uvažovat. Jasně, rozumím. Opět tedy mám ten pozemek. Vím, že dneska dřevostavba teda dle tvých slov by vydrží, že mi schoří stejně, jako mi schoří zděný dům, tudíž to není horší. Ten materiál je stejně pevný, nejlepší pevnější. Jak je to tedy s tou cenou? To znamená, já mám, vezmu si hypotéku, v dnešní době těžko, ale vezmu, anebo mám nějaký cash, když jsem z těch šťastnějších, sumu například 4-5 milionů korun a vím, že chci dům o velikosti XXXY metrů čtverečních. Vím, že zděný mě vyjde přibližně natolik. Vyjde mě natolik i ten dřevěný? Nebo kdybys to měl dát nějaký třeba konkrétnější trošku příklad, co dneska stojí dřevostavba oproti zděnému domu? Pokud budu srovnávat stejnou dřevostavbu a zděnou stavbu, stejný rozsah dodávky, to znamená, dejme tomu třeba stavbu na klíč v obou případech, tak ta cena bude přibližně stejná. Určitě ne na korunu, ale určitě ten rozdíl mezi dřevostavbou a zděnou stavbou nebude velký a může být dražší zděná stavba, někde zase může být dražší dřevostavba, záleží samozřejmě na lokalitě výstavby. Je to i proto, že kromě té základní nosné konstrukce, další technologie jsou v obou těch typech stavby velmi podobné. Pokud chci stavět dřevostavbu a chci mít předem jasně danou cenu toho domu, je ideální minimálně v počátku vybírat mezi typovými domy. Typový dům, který najdu někde na stránkách dodavatel nebo výrobce dřevostaveb, má většinou předem danou cenu a ten dodavatel ví, že ta cena, že tu cenu může garantovat. Což je pro zákazníka určitě velmi důležité, protože podepisuje smlouvu už s jasně danou cenou a projektová dokumentace už se dělá vlastně na jasně daný dům. Pokud bych chtěl dům podle individuálního projektu, musím počítat s tím, že ta cena do doby zpracování projektu není nikdy úplně daná. Nicméně kvalitní dodavatel staveb by vždycky měl vědět, jak by měl asi dům být velký na to, aby se vešel vlastně do rozpočtu, který zákazník má. Takže určitě to je o tom, jakým způsobem s těmi financemi pracuju a co to očekávám. Jak jsem ale říkal, pokud se bavíme o zděné stavbě, největší problém zákazníků nebo lajků je v tom, že je pro ně velmi složité srovnat vlastně porovnatelné nabídky. Že se může stát, že protože většinou v oblasti zděných staveb těch typových domů není tolik, nebo není takový výběr, může se stát, že vlastně zákazník vychází z ceny, která třeba není úplně konečná. Proto je určitě dobře vybírat, posuzovat nabídky, možná se vzít někoho, kdo tomu rozumí, typicky prostě stavební dozor investora, nebo technický dozor investora, a hlavně se ptát. Vždycky, pokud mám nějakou cenovou nabídku, nebo mám nějaký rozpočet, měl bych přesně vědět, co ta daná cena zahrnuje a ideálně bych měl i vědět, co v té ceně zahrnuto není. To jsou vlastně základní požadavky na to, abych se dokázal nějak rozhodnout a pokud mi někdo nechce odpovědět na konkrétní otázku, někdo z dodavatelů,
nebo kolem toho nějak se to mlží, je to vždycky nějaký indikátor toho, že něco není úplně v pořádku. Mm-hmm. To byla vlastně moje další otázka, na co si dát právě při naceňování pozor, ale děkuju za odpověď předem. Popíšu možná nějakou další ze situací, která může nastat u potenciálního zákazníka. Bydlím v nějakém městě, mám byt, dostanu se do určitého věku, chci být v kontaktu s přírodou, chci cítit tu vůni, vůni dřeva a mění se moje návyky a moje potřeby. Tudíž uvažuju o dřevostavbě, ale nemám pozemek. Jak vlastně začít, kde nastartovat tu komunikaci s jakoukoliv dřevostavební firmou? Seženou mi pozemek, neseženou, udělají mi stavební povolení, když jsem v této fázi, že mám byt, ale chci ho prodat a budu ho prodávat, dokáže mi dřevostavební firma už v této fázi nějak reálně pomoci? Většina firm, které dodávají dřevostavby, nezajišťuje vlastně nákup nebo prodej pozemku. Jo, jsou samozřejmě nějaké developerské projekty, kde ten pozemek máme ten dodavatel schopen zajistit, ale většina firm to nezajišťuje. To znamená, že výběr pozemku je vyloženě na vás. Nicméně, pokud to není pozemek, který hned od začátku, kterého je hned od začátku jasné, že je určen pro stavbu rodinného domu a je kompletně zasíťovaný a jsou tam nějaké nejasnosti, je vždycky dobré konzultovat koupě toho pozemku před samotnou koupí s nějakým odborníkem. A tam samozřejmě může přijít řada i na firmu dřevostavební, kterou si vyberete, protože nebo zákazník vybere, protože pokud má firma svoje projektanty, což by mít měla, tak už ten projektant je schopen vlastně ve fázi nákupu toho pozemku udělat nějakou analýzu toho pozemku, nějakým způsobem ho zrevidovat a říct zákazníkovi, co ho může čekat například za negativa. Třeba, že musí řešit projekt sjezdu z komunikace, nebo že pozemek je svažitý a bude potřeba řešit nákladněji základy a podobné věci. To znamená, určitě je dobré nečekat s výběrem stavební firmy až do doby, kdy ten pozemek mám koupený, ale je dobré už tu firmu vybírat v době, kdy vlastně vybíráme ten pozemek a už případně s ním konzultovat i nákup toho samotného pozemku. Mm-hmm. Díky. Mám tady pozemek, prodal jsem byt, koupil jsem si pozemek, ale nevím, co dál. V podstatě nejsem, mám svůj biznis, mám svoje zaměstnání, mám absolutně čas nic řešit. Chci to nechat na někomu, kdo se mi o to postará, nechám tam majland. Takže takový nějaký zdravý ekonomický přístup. Co v tu chvíli, když ten pozemek mám, bych měl udělat, koho oslovit a jaký jsou ty další kroky při stavbě? Tak pokud máte pozemek, pokud je dané, že to má být dřevostavba, tak jsou vlastně dvě základní možnosti, jak postupovat. Buď první možnost je vybrat si projektanta, který udělá vlastně projekt na dům. A nemusí to být nutně projektant od dřevostavební firmy, může to být projektant jakýkoliv nebo projektant zkušeností s dřevostavbami. U něj se zadá zpracování návrhu toho domu, zpracování projektů a případně vyřízení stavebního povolení. Nicméně lepší variantou je, a už jsem to zmiňoval, pokud bych měl vybranou stavební firmu, která mi ten dům postaví, zadat si projekt přímo u té firmy. Má to mnoho důvodů a mnoho výhod. Jednak dřevostavební firma spolupracuje s projektanty nebo má projektanty, kteří se specializují na dřevostavby. To znamená, že veškeré detaily, které je potřeba řešit, vyřešit umí. Další věc je, že má mnohem lepší vhled do reálných nákladů. To znamená, pokud dělám nebo chci stavět dům podle individuálního projektu, tak specializovaný projektant na dřevostavby mi mnohem lépe dokáže při zahájení prací odhadnout vlastně reálnou cenu toho domu a už ten dům může navrhovat přímo na předem daný budget. Zatímco projektant, který s dřevostavbami zkušenosti úplně nemá, může naprojektovat dům, který je výrazně dražší, než je moje představa. Určitě by měl vybírat projektanta, který je schopen mi pomoci nebo přímo i vyřídit stavební povolení, abych nemusel řešit běhání po úřadech, starostí, kde kam zavolat, kam poslat e-mail a podobně. Takže to je takový ten první krok, prostě
musíme mít projekt a musí nám ten projekt někdo udělat, určitě vždycky doporučuji vybrat si firmu, která mi postaví dům a u ní zadat projekt. Pokud si firma ten projekt zajistí sama, tak vlastně úplně eliminuju riziko toho, že potom při výstavbě budou vznikat nějaké problémy typu projektem udělal chybu a to si vyříte s ním a jsou to více náklady a podobně. Takže určitě spojit projektanta a dodavatelskou firmu v jedno je bezpečnější řešení. Mm-hmm. Mám projekt, vybral jsem si případně tedy dřevostavební firmu, která mi ho zajistila, tudíž mě zbavila jakékoliv odpovědnosti, co se stane potom, co se potom vlastně začne dít. Kdy potřebuje fyzicky zákazník ty peníze, kdybys popsal vlastně proces celé té akce, než mi ta dřevostavba stojí a zacinkají mi ty klíče v dlani. Tak, já teda budu zmiňovat tu variantu, řeknu trošičku složitější, a to je to, že jsme ten projekt dělali individuálně, to znamená přesně podle přání zákazníka a čekali jsme tady, až byl hotový projekt pro to, aby zákazník dostal vlastně výslednou cenu. V momentě, kdy má zákazník výslednou cenu a odladí si s dodavatelem všechny detaily rozpočtu, použité materiály, případně přesnou specifikaci vybavení koupelen a podlahových krytin a vnitřních dveří a podobně, tak přichází vlastně na řadu příprava smlouvy o dílo, kde jsou přesně definované podmínky a povinnosti vlastně obou stran pro tu stavbu jako takovou. A takové dva základní body každé smlouvy je vlastně platební podmínky a termín výstavby. To znamená, většinou se platí nějaká záloha na výrobu dřevostavby, která je daná, každá firma to má jinak, ale je daná jasně ve smlouvě, jasnou částkou a je tam jasně dané, kdy se ta částka má platit. A většinou je to navázané na nějaký termín zahájení výstavby a na nějaký předpokládaný termín vydání stavebního povolení, protože pokud tu první platbu budu hradit z hypotečního úvěru, tak banka pro to, aby mi uvolnila peníze, po mně bude chtít platné stavební povolení. To znamená, většinou ta platba první následuje po té, co je vydané stavební povolení. Ale je to vždycky individuální a důležité je, aby zákazník vždycky dostal dopředu k prostudování smlouvu o dílo, aby tam byly definované všechny náležitosti a aby měl možnost si smlouvu v klidu doma, případně se svým právníkem pročíst, vznést tomu dotazy a prokonzultovat s dodavatelem vlastně podmínky té smlouvy. Mm-hmm. Smlouvu mám podepsanou, záloha zaplacená. Co se děje dál? Pak už to je víceméně na dodavateli. To znamená, v rámci termínů, které jsou ve smlouvě, uvedené, vlastně dodavatel zahájí výstavbu. Předpokládáme tedy, že už pro podpis smlouvy bylo vše vybrané, to znamená, že zákazník už má přesně definované barvy, materiály, použité technologie a tak dál. Takže vlastně už je to jenom o tom, že stavební firma staví. Zákazník samozřejmě může stavbu kontrolovat, buď sám, nebo prostřednictvím svého stavebního dozoru a v dle smlouvy vlastně hradí faktury, které mu firma vystavuje. Určitě ta stavba je živý proces a je potřeba počítat s tím, zejména pokud chceme individuální rodinný dům nebo podle individuálního projektu, je potřeba počítat s tím, že stejně je potřeba nějaká součinnost toho zákazníka v průběhu té výstavby, můžou vzniknout věci, které je potřeba konzultovat a pokud stavební firma má opravdu zájem o to, aby tu stavbu postavila co nejlépe, tak je naopak i nutné ty věci konzultovat, s zákazníkem dořešit. To znamená, jsou to nějaké pravidelné kontrolní dny, které se domlouvají tak, jak je vlastně na té stavbě potřeba. A samotná výstavba trvá kolem nějakých 5 měsíců. To znamená, že těch kontrolních dnů může být třeba 8. Není to tak časově náročné, ale vlastně i díky tomu máme pořád nějaký přehled o tom, co se na té stavbě děje a máme ji pod kontrolou. Plus, pokud si vlastně najmeme stavební dozor, tak stavební dozor samozřejmě tu stavbu může kontrolovat mnohem častěji než samotný zákazník, který samozřejmě na to nemá tolik prostoru. A tím vlastně ještě jako zvyšujeme to, že víme, co se na té stavbě děje a že všechno běží tak, jak běžet má. Mm-hmm. Stavba je dokončená, zákazník ji převzal, je spokojený, předpokládám, že doplatí nějakou zbylou cenu.
A co když má třeba nějaká speciální přání, něco kolem domu, dokáže dneska dřevostavební firma mu také nějak vystříct, nebo prostě se odevzdají klíče s domem a zákazníku hrab si hrabičkama, dělají se zahradu, bazény? Jak to je tady s tím? Je to různé. Některé firmy to nabízejí, některé firmy to nenabízejí. Je dobré se už dopředu při výběru firmy na tyto věci ptát, pokud vím, že něco takového budu chtít od firmy dodat. Ideálně je potom tyto práce třeba spojit s dodávkou domů, případně si nechat nacenit a doobjednat třeba později. Takže určitě jsou firmy, které i tyto práce nabízejí výstavbu oplocení, výstavbu bazénů, terénní práce, služby zahradního architekta, doplňkové stavby, jako jsou pergoly, stání pro auta, různé zahradní domky a podobně. Stejně tak by určitě mělo být automatické, aby nám firma dala nějaký návod, alespoň základní na užívání té dřevostavby, to znamená, na co si dát pozor, co kontrolovat, jakým způsobem udržovat klima uvnitř dřevostavby, jak pracovat s topením, jak pracovat s větráním a tak dál. To je určitě věc, na kterou by se taky neměl zapomínat. Když si teda vezmu situaci, že mám pozemek, chtěl bych nějakou typovku od vás nebo od někoho jiného. Jak dlouho bude trvat, než dostanu ty vysněné klíčky do ruky? Bohužel v dnešní době největším otázníkem je vždycky doba stavebního řízení, které může být různě dlouhé v závislosti na lokalitě, stavebním úřadu, jeho vytíženosti, sousedech a mnoho dalších parametrech. Pokud řeknu takový ideální případ, tak když si vyberu typový dům, podepíšu na něj smlouvu na dodávku, včetně projektů, tak většinou do 2 měsíců je zpracovaný projekt tohoto domu a vyřízení stavebního povolení trvá většinou kolem nějakých 3 až 5 měsíců. Tam je to opravdu hodně, hodně variabilní, ale pokud bychom brali jako střed 4 měsíce, tak půl roku vlastně trvá od podpisu smlouvy, než můžu začít stavět. Potom půl roce je potřeba udělat základy, které buď se zajišťuje zákazník, nebo v případě stavby na klíč to zajišťuje dřevostavební firma. A ta výstavba toho domu jako takového trvá u stavby na klíč většinou kolem nějakého půl roku. Takže celkem přibližně? Celkem asi rok. Celkem asi rok. To je skvělé. Záleží samozřejmě na počasí, záleží na mnoha souvislostech, vždycky je potřeba ty věci řešit individuálně, jsou tam nějaké postulposti pladeb a termínů a plánování i na straně firmy, ale většinou ten rok a čtvrt jsou nejčastější termíny od podpisu smlouvy po dokončení té stavby. Dnešní doba je velmi moderní, existuje chytrá domácnost, různé funkce, rolety, větrání automatické. Jsou u dřevostaveb nějaké limity nebo třeba něco navíc oproti běžným zděným stavbám, co se týká těchto technických moderních vychytávek? Tak jak to vnímám já, tak u dřevostaveb je mnohem běžnější využívání těchto technologií. Předokenní žaluzie jsou dneska u většiny staveb téměř standardem. Větrání pomocí rekuperace volí také mnoho zákazníků. Stejně tak vlastně přichází dneska čím dál častěji do realizace různé formy chytré domácnosti, hlídání vlhkosti a různé takovéto vlastně záležitosti, které nám umožňují a usnadňují vlastně život v tom domě. Chytrá domácnost je určitě velké téma, vždycky záleží na tom, co od toho zákazník očekává, ale minimálně v rozsahu nějakého základního jako servisu v domě typu hlídání otevřených oken, zatahování žaluzí, topení, monitoring vlhkosti, je určitě dobré už tuto variantu do toho domu vlastně zakomponovat a už s tím počítat při návrhu a při projektu. Teď mě napadá, jaký jsi slyšel největší omyl týkající se dřevostaveb? Nějakou story, nějakou pohádku, něco, co pro tebe, co ti připadá úsměvné, ale může to ve společnosti rezonovat? Přiznám se, že asi úplně mě nic
výrazného teď nenapadne. Vždycky největší mýty byly kolem požáru, to znamená, že dřevostavba hoří a sběrný dům nehoří. A to jsme si řekli, že tak to asi úplně není. Asi úplně zásadního, ale jsou tu samozřejmě stavebníci, spoustu lidí, kteří pořád razí takovéto pořekadlo bez argumentů cihla je cihla a úplně nechtějí slyšet, proč vlastně dřevostavbu a jaké to má výhody. Takže to jsou takové jako časté poznámky, že prostě cihla je cihla a dřevo schoří a dřevo schníje a prostě dřevo nevydrží a podobně. Ale pokud se podíváme na dřevěné stavby minulosti, tak vidíme, že ty stavby stále fungují, stále se v nich bydlí, jsou to stavby, které jsou několik set let staré a pořád fungují, takže to určitě není o tom, že by to dřevo nevydrželo. Mm-hmm. Zmínil jsi zhníje, nezhníje. Jaký je dopad vlhkosti a plísní na dřevostavby? Můj dojem je vlhkost, tam bych měl trochu vykřičník. Co se týká plísně, tak tam bych naopak cítil, že dřevostavba dýchá oproti cihle tradiční. Jak je to tady v tom vlhkosti? Na vlhkost se díváme ze dvou úhlů pohledu. Jednak je to vlhkost, která se nám může tvořit uvnitř konstrukce vlivem teploty a vlhkosti vnitřního prostředí. A ta vlhkost, kterou my vlastně regulujeme nebo nějakým způsobem řídíme její pronikání do konstrukce, tím, jak tu konstrukci vlastně složíme, jako použijeme skladbu té stěny. To znamená, dneska je trend preferovat difuzně otevřené stěny. Není to o tom, že by ten dům dýchal, ale je to o tom, že my nějakým způsobem řízeně pomocí padlbrzdy pouštíme část vlhkosti dovnitř konstrukce a ta má možnost vlastně postupně v té skladbě nějakým způsobem z té konstrukce vyjít ven a zajišťujeme to, aby nám uvnitř konstrukce vlastně nevznikal rosný bod. To znamená, že první věc je opravdu kvalitní návrh skladby a kvalitní provedení dřevostavby tak, aby byla co nejvíce vzduchotěsná. Druhý aspekt nebo druhý pohled na vlhkost potom je vlhkost, která se nám do toho domu může dostat zvnějšku. To znamená špatně vyřešené detaily například kolem parapetů, špatně vyřešené hydroizolace v koupelnách a podobně. A to je vlhkost, která se nám nějakým způsobem může dostávat do té stavby skrytě a může trvat opravdu několik měsíců, možná i let, než se nám nějakým způsobem projeví třeba formou nějaké plísně nebo nějakého vzdínání vlhkosti. Proto se doporučuje do dřevostaveb instalovat systém na monitoring vlhkosti. Je to dneska, dá se říct, se to stává standardem, kdy dokážeme vlastně monitorovat vlhkost konstrukci, dokážeme vyhodnocovat změny vlhkosti, dokážeme například uzavírat přívod vody do domu v momentě, kdy dojde k nějaké havárii, prasnutí potrubí, typicky, když jsme třeba na dovolené a podobně. Což jsou systémy, které předejdou mnoha starostem, škodám a komplikacím vlastně v užívání domu. Z jakého dřeva mě ještě napadá se dneska vlastně dřevostavby staví, když si takový dům pořídím, sedím uvnitř, nadechnu se, cítím určitě ten pocit, to příjemné klima a teď se mě manželka zeptá, jaký ty stromy vlastně mě obklopují teďko? Dřevostavby vlastně v absolutní většině se staví ze smrku. To znamená, používají se vlastně sušené smrkové takzvané KVH hranoly, což je sušený opracovaný hranol, který je zbavený nějakých vad, které dřevo přirozeně má a je to vlastně základní konstrukční dřevo pro dřevostavby. To je materiál, který používáme na konstrukci, to znamená stěny, vnitřní příčky, stropy, krovy. Potom můžeme používat dřevo obkladové, to znamená to, co je vidět, a to jak z exteriéru, tak z interiéru, a tam těch možností máme samozřejmě ještě mnohem více. Je to již zmiňovaný smrk, ale ve velké míře se používají modřínové obklady ze sibirského nebo českého modřínu. Můžou se používat cedrové obklady, borovicové obklady. Prostě tomu dřevu můžeme dát prostor takový, jaký si přejeme. A to, jak jsem říkal, jak v exteriéru, tak i v interiéru, to znamená i vlastně vnitřní stěny,
můžeme obložit dřevem, používají se různé obkladové biodesky, třívrstvé desky, které se dají různě upravovat, kartáčovat, voskovat, to znamená určitě mnoho zákazníků volí variantu tomu dřevu dát pohledově prostor vlastně v interiéru domu. Mm-hmm. Je poznat, když vedle sebe stojí hotová zděná stavba a vedle ní je hotová dřevostavba. Poznám rozdíl jako laik? Nepoznáš. Nepoznám. Nepoznáš. OK. Co inovace? Kam míří dřevostavitelství? Kam vůbec celá společnost a celé stavebnictví míří podle tebe? Tak tím, že se klade mnohem stále větší důraz na energetickou náročnost staveb, nebo respektive na jejich energetickou nenáročnost, tím, že se klade mnohem větší důraz na udržitelnost, co se týče výroby stavebních materiálů a jejich možná obnova, tak ten trend je určitě k tomu, že se dřevostavby budou šířit i mezi výstavbu bytových domů, výstavbu administrativních staveb, výstavbu výškových staveb. Prostě ten trend směřuje k větším stavbám, ke stavbám pro občanskou vybavenost. Dneska je běžné, že se dělají různé nástavby škol, školek, přístavby školek, zvětšuje se kapacita těch stávajících zařízení a dost často, nebo i výstavba nových školek a škol, a dost často se to řeší formou dřevostavby právě z důvodů udržitelnosti, energetické náročnosti a rychlosti výstavby. Takže určitě ten trend je v tom, že obor dřevostaveb je i moderní, je velmi flexibilní a myslím si, že do budoucna v těch dřevostavbách je mnohem větší potenciál, než si třeba dneska spoustu lidí myslí, a to právě proto, že dřevostavební firmy jsou zvyklí reagovat na různé změny na trhu, jsou zvyklí reagovat na inovace, jsou zvyklí pracovat s nejmodernějšími technologiemi na výrobu i projekci. Dneska dřevostavby běžně se vyrábí na CNC strojích, v budoucnosti určitě se bude využívat i robotizace ve výrobě, takže ten trend určitě v té výrobě je čím dál větší automatizaci k eliminování možnosti lidských chyb a samozřejmě i k vyšší odbornosti vlastně lidí, kteří se vůbec výstavbě a výrobě dřevostaveb zabývají. Mm-hmm. Zmínil jsi robotizaci, automatizaci, CNC stroje. Já vím, že CNC stroje dneska vyrábějí velmi přesně ty jednotlivé panely dřevostavební. Možná zmiň mi ještě, když bych si stavil dům z cihel, to znamená, přijde mi tam zedník, anebo tam přijde panel nějaký, jeřábem se položí nám tušení, versus teda to, když se realizuje ta dřevostavba. Napadá mi, že ty CNCčka jsou fakt dneska velmi přesný, velmi rychlý, a tudíž tam asi nebude žádný zásadní problém při stavbě toho domu, nebo jak byste ten proces popsal, učit třeba ty zděné stavby? V první řadě přípravu výroby dřevostavby, vlastně celá příprava se odehrává ve specializovaném softwaru. To znamená, je to software, ve kterém projektant, který připravuje výrobní dokumentaci, kompletně ten dům nakreslí a v rámci toho softwaru se vyřeší všechny konstrukční spoje, vyřeší se poloha a množství různého kotevního materiálu, vyřeší se různé prostupy a jejich těsnost, vyřeší se příprava pro napojení různých konstrukcí. To znamená, my ten dům máme velmi přesně vymodelovaný v počítači a tento model vlastně jedný přenáší a potom do té výroby. To znamená, ve výrobě, pokud vyrábíme na CNC stroji, tak ten CNC stroj na milimetr přesně řeže, dává nám vlastně, kotví nám ten konstrukční materiál, který nám stužuje tu dřevostavbu, přesně daným počtem sponek, o přesně dané velikosti, přesném počtu úhlu a tak dál. To znamená, ta dřevostavba v té výrobní hale se vyrobí velmi přesně, velmi precizně a za daného vlastně vnitřního prostředí, stabilního, bez deště, bez výkyvu teplot a podobně. A na tu stavbu vlastně vezeme kompletní panel, který má osazená okna,
je odolný vůči dešti, má třeba z vnější strany natažené lepidlo podkladní pod fasádu a ten dům vlastně na místě během pár dnů pouze poskládáme. To znamená, oproti tomu, když nám přijde parta zedníků a za různých klimatických podmínek tu stavbu staví, tak vlastně v oboru dřevostaveb tyhle ty negativní podmínky eliminujeme na tom, že dřevostavby se dají vyrábět celou zimu, dají se skladovat a dají se montovat v momentě, kdy to třeba venkovní prostředí umožňuje. Kdyby taková dřevostavba uměla mluvit a chtěla nám něco říct, taková veselá situace. Chtěla by se prodat, chtěla by říct člověku, který se rozhoduje, který právě zvažuje a neví, co by taková dřevostavba řekla, aby se dobře prodala, ale aby to byla opravdu jako realita, tak jak se věci mají. Asi by řekla to, že pokud je drtivé většiny postavená ze dřeva, tak je postavená z tradičního stavebního materiálu, který u nás má opravdu dlouhou tradici a zároveň v sobě zahrnuje veškeré moderní prvky, které jsou v dnešní době požadované na bydlení v rodinných domech a na ten standard bydlení, který tam je. Zároveň je postavená rychle, je postavená ekologicky, je postavená kvalitně a nabízí velmi vysoký standard bydlení a zároveň velmi nízké náklady na provoz. To si myslím, že asi by nám dřevostavba řekla. Samozřejmě těch věcí může být mnohem víc, ale tohle jsou takový ty základy. Zmínil jsi energii na provoz, to dneska rezonuje a bude to asi tady s námi už na pořád. Má dřevostavba nějaký nespecifikum v akumulování tepla, větrání? Myslím si subjektivně, že ano, ale jak to nám to řekne odborník? Vždycky se říkalo, že cihla teplo akumuluje a vlastně uvolňuje potom do vnitřního prostoru. To znamená, stavbu dokážeme takzvaně natopit. Není už to dneska úplně pravda a ani už to není úplně požadavek. Pravda to není z toho důvodu, že dnešní cihly jsou tím, že potřebujeme co nejlepší tepelně izolační vlastnosti, tak jsou opravdu jako velmi hustě děrované, to znamená, ta akumulace těch cihel je tím velmi omezená a zároveň dnešní moderní systémy vytápění pracují na principu plynulé regulace vlastně výkonu závislosti na venkovní a vnitřní teplotě. To znamená, že my nemáme tu potřebu, aby nám ta stavba to teplo brala do sebe a aby ho akumulovala, máme potřebu toho, aby nám co nejlépe izolovala. A to právě plní ta dřevostavba. Pokud bychom topili klasicky, třeba uhlím nebo dřevem, ráno vstali, zatopili, odešli do práce, večer přišli znovu, zatopili, tam ta akumulace by měla smysl. Ale to už dneska prakticky není běžné a naopak potřebujeme, aby nám stavba co nejlépe v zimě izolovala a zároveň v létě pouštěla dovnitř co nejméně venkovního tepla. A to právě splňuje ta dřevostavba tím, že my tu stěnu vlastně složíme z několika různých materiálů a každý tam má předem jasně danou funkci. Něco izoluje, něco nese, něco zase izoluje proti přehřívání. Možná poslední otázka ještě, Davide. Kdyby si shrnul pro případné zákazníky nebo pro někoho, kdo by o dřevostavbě uvažoval, chtěl by opravdu mít kvalitní dřevostavbu a chtěl by využít veškeré ty benefity, která tady ten tradiční už dneska obor stavebnictví přináší. Já jako zákazník, v jaké fázi bych měl přijít a co bych sebou k vám nebo k jinému dřevostavebníkovi měl prostě přinést? S čím bych měl být připravený, když vás navštívím? S tím, že mám představu, kde by ten dům měl stát, na jakém pozemku. To znamená, nemusím ho mít koupený, ale měl bych mít nějakou rámcovou představu, jestli budu stavět uprostřed města, tradiční vesnice nebo v rámci nějakého zastavovacího plánu, nějakého ZTVčka. Takže aspoň nějakou základní představu o pozemku. Určitě bych měl mít základní představu o tom, kolik do té dřevostavby chci a kolik do ní můžu investovat.
To znamená, měl bych být otevřený v tom, kolik, jakou částku uvedu a jakou částku řeknu tomu potenciálnímu staviteli, že si můžu dovolit do té stavby investovat. Mnoho zákazníků si může myslet, že tím nějakým způsobem ovlivňují tu stavební firmu. Ale naopak, pokud o těch svých představách finančních mluví otevřeně, tak ten dodavatel, zkušený dodavatel, jim dokáže nabídnout přesně to, co se vejde do jejich rozpočtu. Mluví s nimi o tom, jestli je v ceně uvažované ceně pozemek, jestli je uvažované ceně vnitřní vybavení, jestli je v uvažované ceně okolí domu. To znamená, dostáváme se k tomu, jaký je vlastně ten samotný budget na tu samotnou stavbu, základy a hlavní stavbu, a tím se dostáváme i k tomu, jak ta stavba má být velká a co si můžeme dovolit z pohledu prostoru. A to jsou věci, které určitě jsou úplně základní pro to, abychom tou stavbou prošli úspěšně. To znamená otevřeně mluvit o představách a způsobu financování a možnostech financování a vůbec budžetu jako takovém. Děkuji. Davide, já už tě déle nebudu zdržovat. Moc ti chci poděkovat, že jsi sem za náma přišel. Takže děkuji. Já taky děkuji. To byl David Javorský, majitel, jednatel společnosti NEMA dřevostavby a majitel jednatel společnosti Tabor. Pro ty z vás, kdo si Davida budou chtít najít, to asi nebude problém s použitím Google. Dneska Davide, já ti přeju hodně spokojených zákazníků a aby ten tvůj boj a prosazování dřevostavby jako toho moderního a správného způsobu bydlení, aby se ti dál rozvíjela a spokojeně si podnikal a uspokojoval potřeby těch svých fajn zákazníků léta a léta. Děkuju a měj se moc hezky. Já taky děkuju za pozvání a určitě si přeju, aby všichni, kdo mají plán stavit dřevostavbu, si vybrali dobrou firmu pro stavbu dřevostavby, protože jenom to může dřevostavbám zvyšovat jméno na trhu a zvyšovat podíl dřevostavb, které se staví.